koňmi taženými stříkačkami. Jedná se o místní koňmi taženou stříkačku, která je ve stálé expozici Klasického muzea v Pítkovicích. V tuto chvíli ji obsluhují naši bratři z SDH Pítkovice, jestli se dobře dívám. Ti nám předvedou těšánky, pardon, už blbě vidím. Stříkačkou jezdí na soutěže a máme pro vás zajímavost, tato stříkačka je zapsaná v Guinnessově knize rekordů s tím, že má nejvyšší výstřik. Ano, je to tak, dokázala prostě tu vodu dotlačit, vystříknout do nejvyššího místa. Stříkačka je ovládána 4 hasiči, kteří pumpují, nasávají vodu z nějakého zdroje. A jak vidíte, hadice jsou velice rychle zavodněny. Hezky! Hezky!